Odkud jsi, Henry? Sicílie. A co tě přivedlo do státu? Mussolini. Koupil ti lístek? Nech si ty vtipy, Joe. Můj otec byl čestný muž. Potom, co se dostal k moci Mussolini, jsme to začali mít těžké. Můj tatík dospěl k názoru, že mě buď zavřou, nebo naverbujou. Tak mě poslal do Ameriky a zařídil mi práci u Clementeho. Co se stalo s tatíkem? Říkal, že na takovou cestu je už moc starý. Mussolini ho nechal zatknout a chcípnout ve vězení. Dokonce ani nedali rodině tělo, aby ho mohli pohřbít. To je blbý. Proto umíš tak anglicky. Už jedou. Ta černá auta. Vy to měř na to tlustý prase. Musíme ho sundat, než se dostane do baráku. Připrav se. Jsem připravený. Mají zbraně! Tak se do toho pustíme. Mají zbraně! Támhle nahoře v okně! Toho krámu, nebo kurva volutnu! Vidíte to chůj! Tady můj! Bacha mi to! To podě střílí slepej, je z tebe mrtko, ale jsme! Dobrá rada! Jsem nejlepší! Kudu tě hrej! Pohybli to! Ta tlustá svině nám nesmí utéct! Fajn ti první, Vito. Ty seš zasranej válečnej hrdina. Běž, budeme tě krýt! Jdem si pro tebe, špekoune! Obejdi ho, Vito! Pítí mi trochu! Budu tě krejt! Fajn, Vito, jdeme na to! Hni sebou! Pusťte mě ven! Hej, no tak, pomožte mi! A kurva, pozor! Co to kurva bylo? Co pak tě mi nebojí? Zvráceně, celý skurvený lihovar skořen na pokoji. To je všechno, co umí! Chvastem. Kurva, ty to neumíš? To seš pěkně prdě. Vy to tak jdeš? Musíme se hnout. Pítí mi trochu! Je z tebe mrtvá, hajzle! Ne, ne! Jo, jde, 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 jde. Pojďme, pojďme! Střílíš, musí jako je segre. Jsem nejlepší. Kryju tě, Vito, tak se pozdí. Fajn, zmačkni to tlačítko, Vito. Co to děláš, Joe? Co je? Mám žízeň. Není to špatný, měl bys to zkusit. Chlastáš při práci, co? Borgli seš Ir. Pítí mi trochu! Mají to míky! Hej! Co tebe mám? Tady můj! No
tak, špekoun je nahoře. Nezabíjejte mě! Prosím, máme ženu! Nedělejte to! Na svou ženu si směl vzpomenout dřív. Udělám, co budete chtít! Jen mě nezabíjejte! Pane Bože, nedělejte to! Don Clemente posílá pozdravy. Ah! Do hajzlu! Ty zasranej hajzle, ty! Henry, jsi v pořádku? Kam tě trefil? Samozřejmě, že kurva nejsem v pořádku. Ten hajzl mě trefil do nohy. Bože. Jo, krvácí všude do kolem. Dovezte mě k El Grecovi. K zasranýmu malízi? Ke skurvenýmu doktorovi, ty trefile. Fajn, v pohodě, klídek, brzy tam budeš. Ten řek žije nahoře Vibru. Donesu ti do auta. Madonna mia, seš těžší, než vypadá. Ten trusný zmrt. Málem mi ustřelil koule. Klídek, netrefil se. Hej, bacha! Ne, prosím, já nechci umřít! Jasně, pokud nepřestaneš, můžu se vyšít. Celý se to tady rozpadá. Musíme se hnout, hoří to čím dál víc. Zatracený kouš. Co myslíš? Hele, nic takovýho neříkej, kamaráde. Je to jen škrábnic. Doktor ti dá pár štychů a pak to můžeme jít někam oslavit. Ne, fakt. Psst. Teď bys neměl mluvit. Musíš si udržet sílu. Jednou jsem to viděl ve filmu. Jo? A co se stalo tomu chlapovi ve filmu? Zdechnu. Pane Bože, jezdíš jako je zasraná babička. Pronásleduju ozbrojeného podezřelého. Dostaneme ho. Rozumím. Tak, co pak nemůžeš jet rychlejc? Jedu tak rychle, jak to jde. To není dost rychle. Tak se uklidni. Mám v noze díru jak od zasranýho golfovýho míčku a ty mi říkáš, že se mám uklidnit? Dovez mě k El Grecovi, kurva. Hele, co je to vůbec za chlapa? Jakýho chlapa? Chlap, ke kterýmu vezeme Henryho? El Greco, to je doktor. Když mu dáš pár babek, zaštichuje tě a na nic se neptá. Je to chlap, za kterým jdeš, když nemůžeš do nemocnice. Proč bychom sakra nemohli do nemocnice? Protože když jdeš do nemocnice s kulkou v těle, tak nejdřív zavolaj policajty. Jo, takže El Greco se stará o chlapy z naší branže. Ale ty za ním chodit nemusíš, Vito. Vždycky se slečil podezřele rychle. Nejspíš je to tím, co jíš. Hey, and
jsi vzhůru, tak zůstaň při vědomí. Ještě vydrž, kámo, u El Greca jsme za chviličku. Už cítím vůni suvlaky. To tamhle ten barák, zaparkuj před ním. Doktor El Greco? Ne, já jsem zasranej malíř. Náš co přítel potřebuje pomoc, jinak vykrvácí. Díky, doktore. Dobrý bože, Henry. Máte to u nás. Doneste ho dovnitř, Elado. Moment, mám pro tebe peníze. Za práci, vem si to. Víš, tohle mohlo počkat, ale díky. Ahoj, díky za všechno. Snad budeš v pohodě. Jo, snad jo. Zůstanu tady s Henrym. Uvidíme se doma. Tak jo.